Tak já si myslím, že na tom, na čem jsme to chtěli mít založený, ten zápas na nějaký bojovnosti a dobré organizaci hry, tak si troufnu říct, že to platilo 93 minut a na konci si myslím, že když hrajeme doma v té situaci, co jsme, tak nesmíme dostat ten gol, který jsme dostali. Když ten balon letěl, říkal si, že to je gol, nebo to letí někam pryč? No, když už to myslím, že to byl Čermák, pokud se nepletu, a když do toho kopl, tak jsem viděl, jak to jde nad Berkyho a z mého pohledu to vypadalo, že to zapadává jako do brány přímo, takže no, už tam žádný hráč nebyl, takže jsem byl jako jistý, že to je gol. No. Trošku ale zázračný, dá se říct. No zázračný, dá se říct, že se štěstím, ale prostě my si nemůžeme dovolit tam na straně prohrát souboj s tím, že se to odrazí zpátky do 16, musí to jít prostě ven a prostě musíme přes mrtvoli ten balon odehrát ven někde do autu a vytlačit do branu a byl by klid. No takže těch 93 minut bylo úplně zbytečný, že potom si dáme ten gol v vozovkách sami, nebo že Budějovice dají s velkým štěstím a pro nás škoda. No. Cítil na stoperu? No, myslím si, že první poločas to bylo takové zívání, že to nebylo úplně ono, a druhý poločas jsem se cítil líp. Popravdě nemám vůbec natrénováno, takže to fyzicky pro mě bylo těžké, ale myslím si, že jsme to tak nějak zvládli, že to, co trenér po nás chtěl, ať vytlačujeme obranu, ať jsou hráči Budějovic z offsideu a ať se posouváme zprava doleva, ať si voláme k sobě beky, tak si myslím, že se to dařilo. A jak říkám, škoda toho golu. Tam byli vám zvěděný stoper, tak cítil z začátku týdne, že to padne na tebe? No tak dá se říct, že já jsem do pondělí netrénoval, v pondělí jsem to šel zkusit a v pondělí jsme se rozhodli, že budu hrát stoperem. Trénoval jsem na to nějak speciálně? Měl jsem sestříhaný videa útočníků Budějovic a připravoval jsem se na to, protože jsem věděl, že chodí hodně za záda, že hora hraje většinou z jednoho dotyku, když mu přichází od beka balon za a nebo Helebrand, že hraje pomníkovku za, a na to jsem se připravoval. Bylo to trošku něco jiného než v tom středu, ale byl jsem na to připravený a myslím si, že ten první poločas to nebylo úplně ono, že se mi nezachytával úplně dobře, ale taky jsem nějakou dobu nehrál a šel jsem do toho bez tréninku, takže pro mě těžký, ale myslím si, že postupem času to bylo lepší a lepší. No. Všem, že si hrát spíš na jistotu jednoduše, nepouštěl se na nějaké větší věci. No tak samozřejmě naší situaci ani nemůžeme hrát nějaký jako fotbal úplně v 16 a kombinovat. Tady trenér chce, aby to bylo prostě jednoduše a aby jsme dostávali goly a ten tým máme poskladaný, takže ten gol vždycky dáme, si myslím, takže to říkám. No. Budeš to, nevím, jakou máš zkušenost s tím stoperem, minimálně. Tak nějaký rok a půl jsem to hrával jako v dorostu, ale v dospělém fotbale poprvé. No. Přijednavit se tomu, k tvým zdravotním problémům, bylo to něco jiného než předtím, teda ne? No, byla to stejná noha, ale nebylo to tak vážný. Měl jsi teda obavu, je to do vážnějších počátku? Ne, já jsem věděl, že v ten moment, když se mi to stalo s tím hercem tady u té liny, takže to není nic vážného, ale že to prostě bude chtít zase trošku klidu. No. Ty potřebuješ ještě nějaký čas asi? No, určitě. A jak ti to může ovlivnit třeba vzhledem, to jaro máš takový rozbitý těma zraněníma, vzhledem k euru, k té pozici v kádru, že tam je důležité, teďka z toho vypadlo? Já jsem si to hlavně směrem k euru nějak srovnal a zatím nechci říkat jak, ale nějakou představu o tom, jak chci, aby to dopadlo, jako mám a záleží, jestli to odehrou zdravě, neodehrou zdravě a podle toho se rozhodnu, ale já nějakou myšlenku a představu o tom mám. Teďka budete hrát tu skupinu spodní, jaký to pro vás je teď momentálně, když to teda dopadlo a je to definitivní, budete se na tom potřebovat nějak nastavit psychicky? Tak za mě důležité, aby jsme na Slovácku jeli s tím, že potřebujeme získat body a že potřebujeme skončit do 13. místa, aby jsme hrali 3 zápasy doma, to je za mě podle mě úplně
důležitá věc, kterou musíme zvládnout, a s tím tam taky pojedeme. A tak jsme se o tom bavili v kabině, že prostě pro nás je toto priorita, pokud zůstaneme v té spodní skupině, což podle výsledku zůstaneme, aby jsme hráli 3 zápasy doma a 2x2. Až k tomu zápasu, ty Budějovice neměli 2 takové šance v nastaveném čase, celý zápas skoro. Vy jste se báli o výsledek, nebo co se s váma začalo dít ke koncu? Tak přišlo mi, že Budějovice už vyvinuli tlak, měli tam 3 útočníky, pokud se nepletu, Havel se vysunul nahoru, už v standardce chodil golman do 16 a úplně to zjednodušili, až vždycky ten tým, když na konci tlačí a prohrává, tak si vypracuje nějakou šanci 1-2, kde může skorovat, a myslím si, že ta větší šance byla po tom rohu, kdy Berky to chytil, a pak bohužel ze štěstím, a možná když jsme trošku líp stáli a líp odehrali souboj, tak ten gol nedostaneme, ale myslím si, že větší šance byla ta po tom rohu. Děkujeme. Co říkáte na ty výsledky, dejme tomu těch posledních 2 gol, jak vyhrávají, musela z konce tabulky, začínáte cítit obavy? Tak obavy, tak my se musíme starat o sebe, aby jsme uhrávali my body, a většinou to tak na konci té soutěže bývá, že ty týmy dole hrou o život a začnou vyhrávat. A podle mě škoda, že my jsme dneska to nezvládli za 3 body.